Tak je 15 hodin, takže dobrý den, já se jmenuji Viktor Elšík a vítám vás na prezentaci na Dni otevřených dveří, prezentaci oboru obecná lingvistika, který je garantován a vyučován pedagogy z Ústavu obecné lingvistiky. Tady máme slide, který ukazuje naši stránku, ale my se na ně ještě podrobněji podíváme. Podíváme se tady hlavně do té hlavičky uchazeč, kde jsou ty informace, které tady dneska budeme prezentovat, nebo některé z nich také shrnuty. Máme teda stránku snadno dohledatelnou z fakultních stránek nebo třeba pouhým googlováním. A tohle jsou členové našeho ústavu. Vidíte, že to je nějaký... Ano? Promiň, Viktore, jenom jestli tě do toho můžu skočit. Já nevím, jak ostatní, ale mám tam pořád ten první slide. Aha. Já jsem na tom stejně zatím. Aha. A teďko? Ne. Pořád první, jo? Mhm. Tak to je asi problém. Teďko? Pořád nic. Tak já zkusím odsdílet a znovu zazdílet. Tak teď není sdílena, že jo, obrazovka asi. Takže zkouším znova. Co teď? Můžu se zeptat, co je vidět za slide? Jo, teď je tam ten druhý, jenom to není teda v režimu celé obrazovky zatím. A teď to? Jo. A je to druhý slide, jo? Mm-hmm. Tak to zkus jenom přepnout ještě někam, jestli... Teď přepínám na třetí. Jo, teď už je to v pořádku už. Dobrý. Tak pardon, my totiž na ústavu pracujeme s jiným prostředkem, používáme Zoom, takže tohle je pro nás trochu novinka, tak nás prosím omluvte. Ty Microsoft Teams, tak tady je teda ukázka té stránky, na kterou se ještě podíváme podrobněji. Tady máte vypsány členy ústavu, je nás, pokud dobře počítám, 10, ale ty počty se nějak občas mění, například jedna z kolegyně na mateřské bude se vracet a další kolegyně tady byla pouze dočasně a bude odcházet a tak dále. Já asi nebudu všechny ty členy ústavu představovat, pokud zbyde čas na konci, tak se třeba můžeme podívat na ně i spolu s obrázky na těch našich stránkách. Je nás 10, vidíte, jsou tam zastoupení muži i ženy docela v rovném poměru, tak myslím, z tohohle hlediska je náš ústav docela na tom dobře. A teď vám řeknu pár slov ke vlastnímu studiu oboru. Náš obor obecnou lingvistiku lze studovat pouze prezenčně, to je teda jediná možnost. A nabízíme jak studium bakalářské, které má 3 roky trvání standardně, dále studium navazující magisterské, které má standardně 2 roky. A pokud teda vás bude obecná lingvistika zajímat do té míry, že budete chtít pokračovat v jejím studiu ještě dále, tak nabízíme také studium doktorské, které trvá standardně 4 roky. Takže nabízíme vlastně všechny 3 stupně studia tohoto oboru. Obecná lingvistika, tak tam je důležité to slovo obecná, protože na fakultě existuje spoustu oborů, kde se nějak lingvistikou zabývají také, ale rozdíl našeho ústavu a našeho oboru je v tom, že se zabýváme jazyky a jazykem obecně. Ono si to těžko představuje, co se tím míní, ale důležité je teda, že na našem ústavu a při studiu toho oboru obecné lingvistiky nezískáte praktickou znalost některého konkrétního jazyka. Obecnou lingvistiku je potřeba odlišovat od různých konkrétních filologií, takže například na fakultě lze studovat češtinu na bohemistice a angličtinu na anglistice, japonštinu na japanologii a rumštinu na romistice a tak dále, velmi mnoho těchto možností. A my se snažíme na jazyk dívat v jeho variabilitě a mnohosti obecně. Předpokládáme ale při studiu pracovní znalost češtiny a angličtiny. To jsou 2 jazyky, které budete potřebovat ovládat i prakticky, protože ta odborná literatura a ta výuka samotná v těchto 2 jazycích probíhá. Máme některé kurzy, které jsou anglicky vyučované, většina těch kurzů je teda vyučována česky. Teď se podíváme stručně na to, které kurzy vám během toho studia nabízíme. Nebudu je procházet chronologicky, to znamená, nebude tomu tak, že tady si projdeme všechny kurzy prvního ročníku a druhého ročníku bakalářského studia a tak dále, ale spíš se podíváme na strukturu těch kurzů,
z hlediska jejich místa při poznávání jazyka obecně. Tak zaprvé jsou tam kurzy, které se zaměřují na strukturu jazyka. To je takové, řekl bych, jádro obecné lingvistiky, zájem o to, jak je jazyk strukturován, jak je tvořen, jak je stavěn. Někdo tam má hluk, Michale, možná máš zapnutý mikrofon. Ne, tak možná někdo další. Pardon. Tak tady máme některé kurzy, které jsou dosti úvodní a setkáte se s nimi už v prvním ročníku bakalářského studia. To je kurz úvodu do lingvistické analýzy, kde se seznámíte s těmi základními koncepty, základními pojmy a termíny, které potřebujete pro analýzu jazyka. A v prvním ročníku bakalářského studia je také kurz, který se zabývá základy fonetiky a fonologie, neboli základy popisu zvukové stránky jazyka. V dalších ročnících navazujeme kurzy, které se týkají dalších rovin struktury jazyka, takže v druhém ročníku je potom povinný kurz morfologie, stručně řečeno to je nauka o tom, jak jsou stavěna slova, jak jsou strukturována slova, to je morfologie, a potom je tam kurz syntaxe a semantiky, to je naopak zase kurz, který se zabývá strukturou věd, včetně jejich teda významové stránky, proto je tam i ten termín semantika. No ale semantiku, význam mají i jednotlivá slova, takže k tomu je tam kurz lexikální semantiky opět v druhém ročníku. Tohle jsou všechno kurzy povinné. Ve třetím ročníku bakalářského studia navazuje kurz pragmatiky, to je zhruba řečeno nauka o tom, jak se užívání znaků, jak se znaky užívají v kontextu, jak se reinterpretuje jejich význam v nějakém situačním kontextu, co by tam patřilo, taková jednoduchá věc, třeba do pragmatiky patří tykání a vykání. Když řeknete ty a vy jednomu člověku, tak označujete vlastně, má to stejný význam, označuje to téhož referenta, ale v různých kontextech použijete to ty a v jiném kontextu zase použijete to vy. Takže to jsou takové základní kurzy. Vidíte, že jeden z nich je v angličtině. Ty anglické kurzy jsme tady v té prezentaci naznačili kurzívou, takže ta syntax je vyučována anglicky a předpokládá teda už nějakou slušnou pracovní znalost angličtiny. Vedle toho, že se v těch kurzech zabýváme strukturou jazyka, tak nás také zajímají další kontexty jazyka a jedním z těch kontextů je společenský kontext. Kontext sociální, to znamená stručně to lze shrnout pod tu hlavičku jazyk a společnost. To má zhruba dva aspekty, jak společenská situace nebo například vaše sociální situace těch mluvčích, například jejich gender nebo jejich věk a podobně, ovlivňuje ten jazyk, a na druhou stranu také to, jak sám jazyk nějak tu sociální realitu tvoří nebo spolutvoří. A tady máme základní kurz v třetím roce bakalářského studia, který se zabývá sociolingvistikou, a dále docela značné množství kurzů povinně volitelných. Ty jsou teda strukturovány do několika modulů, respektive do několika skupin, a vy si vždycky z té skupiny vyberete nějaký daný počet těch kurzů a ten výběr už je na vás. Takže tady už ta vaše specializace případná se může nějak uplatnit v tom výběru těch kurzů. Máme tu například kurzy, nebudu to všechno číst, ale například kurz o multilingvismu, mnohojazyčnosti nebo teorii a praxi jazykového práva a podobně. Tady už si můžete vybírat podle toho, co vás baví a co vás zajímá do větší míry. U té struktury jazyka tam to jsou prostě základní kurzy, protože každý absolvent toho bakalářského studia lingvistiky by měl mít velmi slušnou schopnost ten jazyk analyzovat na všech těch rovinách. Dále je to okruh, který se týká jazyka a mysli, případně jazyka a mozku. A to jsou kurzy, které, tady máme některé úvodní, to jsou kurzy, které se teda zabývají těmi souvislostmi mezi tím, co je v našich hlavách, případně dokonce biologicky řečeno v našich mozcích, a tím, jak ten jazyk funguje. Takže to je kurz jazyk a kognice v prvním ročníku bakalářského studia a úvod do psycholingvistiky. Tam vidíte ty dvě části, že jo, psycho a lingvistika v třetím roce bakalářského studia, a opět docela značné množství kurzů povinně volitelných. Musím říct, že náš ústav je v téhle oblasti dosti silný. Máme teda několik specialistů na psycholingvistiku a související témata.
Některé ty kurzy opět jsou vyučovány v angličtině. Další oblastí je vývoj jazyka. Když se díváme na strukturu jazyka, tak ji můžeme zkoumat takzvaně synchronně neboli prostě v nějakém časovém momentě, například v momentě současnosti, anebo se můžeme dívat na to, jak se jazyky vyvíjejí. A protože jsme obecná lingvistika, tak se mimo jiné díváme na ty principy, které stojí za tím, jakým způsobem se jazyky mohou měnit. Tady jsou zase kurzy, které jsou povinné. Některé z nich, ty jsou vyučovány všechny v angličtině. Máme tady jeden povinný úvodní kurz historická lingvistika, historical linguistics, v druhém ročníku bakalářského studia. A pak tam máme dva kurzy, jeden z nich je v třetím ročníku bakaláře a další z nich pokročilejší potom případně v druhém ročníku magistra, které se týkají takzvané gramatikalizace. Abych to jenom velmi stručně vysvětlil, velmi běžný způsob vývoje jazyka je takový, že něco, co původně mělo spíš význam slovní, lexikální, začíná mít spíše funkce gramatické, neboli gramatika vzniká postupně v jazyce a vzniká často z nějakých slovních zdrojů. Takže tady v těchto z těch dvou kurzech se popisují právě tyto principy. Je to oblast obecné lingvistiky, která je v posledních několika desetiletích velmi zajímavým způsobem zkoumána. Říká nám něco také teda o podstatě jazyka. No a pak tu jsou další specializovanější kurzy, které se týkají vývoje jazyka. Například je tam kontaktová lingvistika, která se zabývá tím, jak kontakt mezi jazyky, přejímání ovlivňuje jejich strukturu. Případně za jakých sociálních podmínek dochází k tomu kontaktu a tak dále. A další kurzy, jak vidíte podle těch názvů, například metody rekonstrukce, jak rekonstruovat nějaký prajazyk. Pak tu máme oblast, která s tím vývojem souvisí, a to je oblast variability jazyka. Všichni asi tušíte, že jazyku je velmi velké množství, uvádí se číslo 6 až 8 tisíc jazyků světa a pochopitelně ty jazyky se liší nejenom v detailech, ale často i ve velmi základních principech své struktury a svého fungování, takže na tu variabilitu jazyka se také zaměřujeme. Za prvé, hned v prvním ročníku, to je jeden z prvních kurzů, v prvním ročníku bakaláře máme kurz jazyků světa, který poskytne takový základní přehled toho, kolika jazyky na světě, z kolika jazykových rodin se mluví, které ty rodiny to jsou, které jsou velké, které jsou malé, jak souvisí jejich velikost, já nevím, třeba s populačními změnami v dějinách světa a tak dále, takový prostě přehled základní. A potom trochu teoretičtěji se tou variabilitou jazyka zabývá kurz jazykové typologie, opět vyučovaný anglicky, Linguistic Typology, který už je v magisterském studiu. Vedle toho máme ještě kurz fonologické typologie, to je zase kurz o tom, jak se jazyky mohou lišit v oblasti zvukové, a takový doplněk pro tuto oblast, pro tu oblast variability jazyka, jsou kurzy konkrétních jazyků. Tam nejde o to, většinou mají pouze jeden semestr, takže tam není možné se ten jazyk naučit prakticky nějak velmi dobře, ale poskytnou lingvistům lingvisticky orientovaný vhled do struktury těchto jazyků. Takže například kolega Michal Láznička, kterému za chvilku předám slovo, tak je specialista na turečtinu, takže vyučuje turečtinu pro lingvisty. Já se zase zaměřuju na romštinu, takže vyučuju romštinu pro lingvisty a další kolegové nabízejí takto orientované kurzy dalších jazyků. To znamená, ten vhled do té variability jazyka je tady podpořen takovým praktičtěji orientovaným kurzem. Byť tím výsledkem teda není, že budete tím jazykem mluvit, ale budete se velmi dobře orientovat ve struktuře nějakého konkrétního, často i exotického, relativně exotického jazyka. Pak je tu ještě oblast teoretičtější, různých teoretických přístupů k jazyku, tak to už je hlavně teda v magistru. V magisterském studiu máme anglicky vyučovaný kurz Current Approaches in Linguistics, a pak jsou tam různé specializované kurzy, které představí některé ty subdisciplíny nebo některé ty teoretické přístupy k jazyku. Abych uvedl příklad, tak máme třeba kurz lingvistické antropologie. Konečně, a to myslím už je poslední slide tady k tomu, jak jsou ty naše kurzy tematicky strukturovány,
máme i některé kurzy metodologické. Samozřejmě každý z těch kurzů nebo většina z těch kurzů má také nějakou svoji složku metodologickou, neboli složku, která se zabývá tím, jak se vlastně zkoumá ta daná oblast. Ale přímo na ty metody jsou orientovány některé kurzy samostatné, tak například dneska je velký zdroj poznání jazyka, je jeho zpracování v korpusech. Dneska se téměř lingvisté někteří teda neobejdou bez toho, aby pracovali s rozsáhlými jazykovými korpusy. Existuje třeba rozsáhlý korpus češtiny, ale samozřejmě i mnoha dalších jazyků. A tady máme teda úvodní kurz, který studenty naučí, jak s těmi korpusy pracovat, co se v nich dá vyhledávat a jak. A pak tu jsou další metodologicky orientované kurzy, například můžu vypíchnout jeden, dva, terénní výzkum jazyka, to je kurz, kde se dozvíte, jak zkoumat jazyk v terénu, když třeba lingvisté odjedou někam daleko ze své univerzity nebo daleko ze své země, odkud pocházejí, například, já nevím, na ostrov Nová Guinea, a chtějí popsat nějaký dosud nepopsaný jazyk, tak jaké metody jsou k dispozici při takovémto způsobu výzkumu jazyka. A jsou tam další kurzy, například zahrnující statistiku, experimentální metody v psycholingvistice a podobně. Pak tu v té prezentaci máme část o tom, jaké uplatnění může očekávat absolvent těch našich oborů. Je to tady v bodech, já vlastně to v podstatě jenom přečtu. Takže bakalářští lingvisté, respektive teda absolventi našeho bakalářského studia mohou například, a máme zkušenosti s konkrétními studenty, kteří teda se zapojili do těchto prací, mohou pracovat na slovnicích, případně na těch jazykových korpusech, mohou pracovat na různých lingvistických aplikacích v oblasti IT, mohou se věnovat redaktorské činnosti, pracovat ve sdělovacích prostředcích, mohou také pracovat v oblasti reklamy, případně v poradenství ve firmách či veřejnoprávních institucích v oblasti pochopitelně jazyka, ale také třeba mezikulturní komunikace. Takže to uplatnění je poměrně široké. Nemáme zprávy o tom, že by naši absolventi měli problémy při hledání míst. O něco širší uplatnění mají ještě teda lingvisté magisterští, to znamená absolventi toho magisterského studia. Tam už se předpokládá, že někteří z nich budou pokračovat například ve své vědecké činnosti, budou pokračovat v doktorském studiu a časem se z nich mohou stát odborníci, experti na úrovni teda akademické, vědecké, případně mohou pracovat v nějakých pedagogických institucích, mohou se uplatnit ve firmách, které pracují na automatizované komunikaci v přirozeném jazyce, mohou se věnovat výzkumu či aplikaci počítačového dekodování přirozeného jazyka a podobně. Tady ještě máme poslední řádek, forenzní lingvistika, to znamená lingvistika, která pomáhá kriminalistům identifikovat třeba nějaké mluvčí. Tak a podobně. Mnoho dalších možných uplatnění existuje. Tak to by bylo za mě vše a já teda přestávám sdílet svou prezentaci a předal bych slovo kolegovi Michalu Lázničkovi, který vás provede tím, jak vypadají přijímačky na ty naše obory. On si zazdílí svou obrazovku sám, protože aby si mohl sám posouvat ty slajdy a já si teda vypínám zvuk. Tak jo, dobrý den. Jestli tě, Viktore, můžu jenom poprosit o kontrolu, tak teď bych měl sdílet tutéž prezentaci. Ano, vidím a vidím tam i ten slide bakalářské přijímačky. Přijímání funguje, fajn. Tak jo. Tak já jsem teda Michal Láznička, jak už jste slyšeli, a provedu vás zbytkem té prezentace a ukážu vám, co musíte absolvovat, abyste se k nám dostali, jak vypadá přijímací řízení nejdřív na bakalářském, potom na magisterském studiu. A začneme teda bakalářskýma přijímačkama a na začátek dvě informace o tom, jak to studium je koncipované. Jedná se o takzvané sdružené studium nebo sdružený program, což a to se týká jak bakalářského, tak magisterského studia, což tedy znamená to, že
ten náš obor, obecnou lingvistiku, nemůžete studovat, nebo program, nemůžete studovat samostatně, ale musíte, abychom vás přijeli ke studiu, zároveň úspěšně absolvovat přijímačky ještě na alespoň jeden další studijní program bakalářský, který umožňuje právě to sdružené studium. A když bychom se měli podívat na to, jaké jsou třeba ty další programy, s kterými můžete obecnou lingvistiku kombinovat, tak jsou to především blízce příbuzné nebo spřízněné disciplíny, které jsou tedy především filologického zaměření, to znamená, jde o studium nějakých konkrétních jazyků, kde se zaměřujete jednak na jazyk, ale taky na literaturu, dějiny, kulturu toho daného jazyka a tak dál. Poměrně dost našich současných studentů má v kombinaci s obecnou lingvistikou takzvanou mezikulturní komunikaci, což je tedy jinak řečeno studium překladatelství a tlumočnictví. No a pokud tohle to není směr, kterým byste byli orientovaní, tak si můžete zvolit nějakou jinou obecnější disciplínu, řekněme, jako je třeba antropologie. Teď máme v prvním ročníku studenta, který kombinuje obecnou lingvistiku se sociologií, což je, myslím, taky docela zajímavá kombinace. Všechny tyhle ty programy každopádně umožňují teda kombinaci s obecnou lingvistikou a musíte si aspoň jeden z nich zvolit a úspěšně absolvovat přijímačky, abyste mohli nastoupit do studia k nám. Existuje na naší fakultě taky nějaký počet programů, které tuhle kombinaci neumožňují. Jednak to jsou obecně programy, které jsou zaměřené na vzdělávání. Ty je možné kombinovat jenom společně navzájem. A potom je tu ještě pár dalších programů, které tuhle kombinaci nebo to studium sdruženého studia neumožňují, což je třeba psychologie, pedagogika a některé další. Tak, pojďme se podívat na to, jaká je zhruba úspěšnost. Je to přibližně 30%, pokud se podíváme na ty předchozí roky, a předpokládáme, že v letošním roce přijmeme ne víc než 25 uchazečů. Ty přijímačky jsou postavené dvoukolově. Nejdřív píšete test, v kterém je maximum 50 bodů. Abyste postoupili do toho druhého kola k tomu ústnímu pohovoru, tak musíte v tom testu mít alespoň 50% úspěšnost. V tom ústním pohovoru potom můžete získat taky až 50 bodů a na základě toho celkového zisku a pořadí jednotlivých uchazečů potom přijímáme těch 25 studentů nebo uchazečů. Tak, podíváme se na to, jak obě ty kola vypadají. Na tu písemku máte 60 minut a má dvě části, které vlastně zkoumají to, jestli, řekněme, jste schopni nějakým způsobem uvažovat o jazycích, jejich strukturách, významech, užívání různých slov, slovní spojení a tak podobně. V té první části jsou to takové krátké otázky, kde vybíráte ze 4 variant. Zeptáme se vás například, které ze 4 adjektiv se nějakým způsobem liší ve svém významu nebo v tom, jak se používají. A potom je tam část, kde dostanete zadána nějaká jazyková data a vaším úkolem bude nějakým způsobem je zanalyzovat. Můžete si třeba představit, že dostanete zadaná 3 slova, katala, patala a matala, a dostanete k ním překlad. Řekněme, že to první znamená třeba nosím, to druhé třeba nosíš a to třetí nosí. A váš úkol bude najít v těchto slovech z toho neznámého jazyka nějaké dílčí části. V tomto případě bychom zjistili, že to spojení tala bude znamenat nosit v přítomném čase a ty předpony ka, pa a ma odpovídají osobě a číslu podmětu. Test, který by vám ilustroval ty otázky, které můžete v těch přijímačkách očekávat, je pověšený na našem webu a můžete předpokládat, že ten formát a
typ těch otázek a úkolů bude v podstatě totožný. Zároveň, pokud někdo z vás se náhodou účastnil České lingvistické olympiády, tak můžete čekat, že některé ty úkoly budou třeba podobné tomu, co znáte z té olympiády. Pokud byste si chtěli víc nacvičit svoje analytické schopnosti, tak najdete na našem webu odkaz na archiv úloh České lingvistické olympiády, kde teda najdete nějaké úkoly, které jsou typově podobné tomu, co můžete čekat v těch písemných přijímačkách. Tak, a jak jsem říkal, teda modelový test najdete na našem webu. A pokud budete mít aspoň 50% úspěšnost po tom písemném testu, tak postoupíte do druhého kola, což je tedy ústní pohovor, který má tři části. Jednak budete mluvit o své motivaci ke studiu, k tomu využijete nebo využijeme životopis a seznam prostudované literatury, které přinesete k tomu ústnímu pohovoru sebou. A bude nás zajímat třeba to, jaké máte zkušenosti se studiem jazyků a čím byste se třeba chtěli zabývat v rámci toho studia, nebo jestli máte nějaký přehled o tom, čím se lingvistika zabývá, tak podobně. A potom dostanete nějakou otázku na jazyk ve společenském a situačním kontextu, kdy po vás budeme chtít tedy, abyste se zamysleli nad tím, jakým způsobem se jazyk používá v nějakých situacích třeba. No a konečně je tam ještě část, která je zaměřená na srovnání stavby, struktury rodného, vašeho rodného jazyka a nějakého cizího jazyka, který jste studovali. Řekněme, že je to třeba čeština a němčina. Mohli bychom se vás zeptat na to, jakým způsobem se v češtině a němčině liší vyjadřování času nebo nějakých gramatických vztahů ve větě a podobně. Tak, a tady ostatně to, o čem jsem teď mluvil, na ukázku jedna taková hypotetická otázka, kam si můžete dosadit nějaký konkrétní jazyk, kterým se zabýváte nebo který studujete. Tak, a když už jsem mluvil o té České lingvistické olympiádě, tak je tady ještě jedna věc, která s ní souvisí. Pokud jste se České lingvistické olympiády účastnili a byli jste úspěšní, obsadili jste jednu z prvních tří příček v národním nebo ústředním kole, tak přijímačky nemusíte dělat, jste automaticky přijatí ke studiu. Ovšem je důležité říct, že budete přijatí ke studiu jenom toho našeho studijního programu, takže bez ohledu na to, nakolik úspěšnými řešiteli České lingvistické olympiády jste, tak budete muset na tom svém druhém sdruženém programu přijímačky absolvovat a úspěšně složit, abychom vás přijali nebo abyste mohli začít studovat. Pokud by se vás tohle to týkalo, tak je třeba tu žádost o prominutí přijímací zkoušky odevzdat na referát přijímacího řízení na naší fakultě do 11. května. A pojďme se podívat na to, jak vypadají magisterské přijímačky. Opět platí stejné omezení jako u toho bakalářského programu, totiž, že jde o sdružené studium, to znamená, musíte si podat přihlášku a úspěšně absolvovat přijímačky na nějaký další program, který tu kombinaci nebo to sdružené studium umožňuje. Opět se můžeme podívat na některé příklady toho, co kombinovatelné je a co není. Je to v zásadě totožné s tím, co jsme si ukazovali u těch bakalářských přijímaček, to znamená různé filologické obory, některé obecnější obory, jako je etnologie, kulturní antropologie, logika a podobně, tu kombinaci umožňují, ovšem jiné obory nebo programy to sdružené studium neumožňují. Všimněte si, že oproti tomu bakalářskému studiu je tady v současné době i sociologie, která to sdružené studium v navazujícím magisterském studiu neumožňuje. A jsou tam zase ty učitelské programy, které jsou kombinovatelné jenom spolu navzájem. Tak, a úspěšnost těch magisterských přijímaček je o něco větší, je to asi 50%. A
pro letošní rok budeme přijímat 20 uchazečů do toho navazujícího magisterského studia a stejně jako u těch bakalářských přijímaček i ty magisterské přijímačky jsou dvoukolové, to znamená na začátku je písemný test, opět maximum 50 bodů, musíte mít aspoň 50%, abyste postoupili do druhého kola, kde je tedy ústní pohovor. Když se na to podíváme konkrétněji, ten písemný test je zase na 60 minut. Jeho první část je analýza nějakého jazykového materiálu, kde tedy už předpokládáme, že znáte nějaké základní analytické metody a nějakou základní terminologii obecně lingvistickou. Dostanete tedy nějaký jazykový vzorek, budete provádět například morfologickou nebo fonemickou, fonologickou analýzu toho daného vzorku a dostanete zadané nějaké věty, dejme tomu Jiří stříhá růže, vaším úkolem bude posoudit strukturu té věty z hlediska takzvaných semantických rolí a gramatických vztahů. Napíšete nám, že Jiří je v té větě agentem a zároveň je to subjekt a tak dále, tak podobně. A potom je tam oddíl, který se týká nějaké lingvistické terminologie. Dostanete vlastně zadané definice nějakých běžných termínů a vaším úkolem bude přijít na to, o co se jedná, nebo je pojmenovat. A nakonec zkoušíme ještě pracovní znalost angličtiny. Jak jste slyšeli, tak ta znalost angličtiny se očekává už v tom bakalářském studiu, v tom magisterském o to více a tady si ji ověřujeme na tom, že dostanete zadán takový krátký odborný text, který si přečtete a potom k němu budou nějaké otázky, kde budete rozhodovat o tom, jestli nějaké dané výroky v tom textu jsou nebo ne, respektive jestli jsou pravdivé nebo ne, odpovídají tomu textu nebo ne. A opět, stejně jako u bakalářských přijímaček, ten modelový test najdete na našem webu. Je tam i příklad anglického textu, který odpovídá rozsahem a úrovní tomu, co můžete čekat v tom přijímačkovém testu. Tak, je tady opět možnost, že vám ten test bude odpuštěn. Je tady na to několik požadavků. Jednak musíte mít odstudováno minimálně 5 semestrů bakalářského studia nějakého lingvistického nebo filologického oboru. Přičemž váš celkový studijní průměr by měl být do 2. A měli byste mít všechny atestace splněny podle doporučeného postupu tím bakalářským studiem. Zase pokud by se vás tohleto týkalo, nebo jste tyhle ty podmínky splňovali, tak je třeba podat si žádost do 31. března na referát přijímacího řízení na naší fakultě. Tak, potom následuje ústní pohovor, opět zhruba 30-minutový, kde jednak budete diskutovat s komisí nebo dostanete otázky k odborné literatuře, kterou budete mít přečtenou, prostudovanou. Ten seznam budete opět odevzdávat u toho ústního pohovoru. A měli byste mít nějakou představu o tom, čím konkrétně se chcete v rámci lingvistiky zabývat, čemu byste se třeba chtěli věnovat ve svém diplomovém projektu a tak podobně. A tohle by mělo být podpořeno, respektive měli byste ukázat, čím jste se třeba konkrétně zabývali v tom bakalářském studiu. A tohle by mělo být podpořeno nějakou písemnou prací, kterou na ten ústní pohovor přinesete a která by měla nějakým způsobem reprezentovat ty vaše odborné zájmy, řekněme. A opět stejně jako u těch bakalářských přijímaček byste sebou měli mít životopis, kde očekáváme informace o nějakých odborných zájmech nebo odborné činnosti, pokud jste třeba byli na nějaké studentské konferenci nebo tam můžete mít napsáno, jakým způsobem jste se profilovali během bakalářského studia a tak podobně. Tak, a
Nakonec ještě pár informací k přihlášování ke studiu. Tohle už jste asi někde slyšeli, najdete to na našich webových stránkách, na webových stránkách fakulty. K bakalářskému studiu je třeba se přihlásit do 28. února. A k magisterského studia se hlásíte do konce března. A konkrétní dotazy a informace o tom, jakým způsobem se přihlášky podávají, jaké mají náležitosti a tak dál, nezjistíte tedy u nás, ale na oddělení přijímacího řízení a vnějších vztahů naší fakulty. A tak, a to je z těch informací všechno. Já teď z té prezentace s dovolením vyskočím. A protože máme ještě poměrně dost času, tak Viktore se chci zeptat, jestli ještě ukážeme ten web, anebo rovnou dáme prostor pro dotazy. Já si myslím, že bychom mohli stručně ukázat i ten web, jestli bys byl tak hodnej, když to zazdíle. Určitě. Tak, a teď byste teda měli vidět naše webové stránky. A to, co vás bude asi v tuhle chvíli zajímat nejvíc, tak je tady ta záložka uchazeč, kde najdete ty informace, které jsem vám teďka během té prezentace odříkal v textové podobě. Najdete tam ten modelový test. Můžeme se tady na něj podívat. A najdete tam informace k těm jednotlivým částem té zkoušky a jsou tam nějaké typy na literaturu. Tak podobně takhle tedy vypadá ten test. A to je ta jedna část s těmi volenými odpověďmi a tady je potom ukázka té analýzy. Tak, to tež potom najdete pod tím magisterským studiem. A pokud byste se chtěli na tom webu podívat dál, tak co by vás mohlo v tuhle chvíli zajímat, tak jsou třeba naši kolegové, tady najdete jejich osobní stránky. Můžeme se tady třeba podívat na stránku kolegy Elšíka, kde najdete nějaké stručné informace o tom, čím se ten daný pracovník zabývá. Najdete tady něco z jeho životopisu a informace o jeho publikacích a tak podobně. A to je, myslím, asi víceméně všechno. Děkuju, Michale. A máme tedy prostor pro otázky. Já už tady vidím docela značné množství otázek v chatu, tak my se budeme snažit na ně nějak postupně odpovídat, ale zároveň bychom vám rádi dali prostor ptát se i přímo hlasy, vašimi hlasy. Takže jestli nějaké otázky máte, tak teď je na to hodná chvíle. Pokud nejsou, tak se můžeme podívat na ty otázky v tom chatu. Tak já začnu tak trošku náhodně od toho, co se možná snáze zjistíme. Je v pořádku kombinácia so srovnávacou jazykovědou. Já si tři nejsem jist, nevíš, jestli Michal se otvírá vůbec srovnávací jazykověda letos, netušíš? Upřímně mám dojem, že v tom harmonogramu toho neotevřených dveří byla chetičtina, ale nevím, jestli je to bakalářský nebo magisterský program teda. Mm-hmm. Ale něco se určitě otvírá, můžeme to hned zjistit. Obecně, abych odpověděl panu kolegu Hulovi, tak obecně platí, že pokud ten druhý program, respektive pokud ten druhý obor má hlavičku takzvaného programu, jo, tak by měl být kombinovatelný s naším oborem. A my teď samozřejmě nevíme, co tenhle ten obor, jakou má akreditaci, jestli je už nově o programem nebo ne. Kolega Láznička to zjišťuje, takže vám to asi dáme. Jestli můžu, tak otvírá se teda letos srovnávací jazykověda bakalářská se specializací chetičtina a je to teda ten nově akreditovaný studijní program Združené studium povinně, to znamená technicky ta kombinovatelnost určitě lze.
obsahově, myslím, pokud vás zajímá tahle ta oblast lingvistiky, tak je to určitě v pořádku. A dostanete na tom druhém oboru víc informací tady jednak o těch jazycích toho regionu v té dané době a větší, řekněme, paletu informací, které se týkají vývoje jazyka a od nás potom zase dostanete širší vhled do té obecnější a terminologické a metodologické oblasti, takže si myslím, že to je asi v pořádku jak administrativně, tak i tematicky. Děkuji. Pak tu máme další dotaz. Já to nebudu po pořádku, ale tak dotaz od paní kolegyně Smurové. Dobrý den, mám dotaz k magisterskému studiu. Jsou přijímací podmínky stejné i pro uchazeče z jiných univerzit? Bakalářské studium obecné lingvistiky na Masarykově univerzitě. Děkuji. To znamená, tam zřejmě se ten dotaz týká toho, zda je možné odpustit to písemné kolo, ne? Nebo paní kolegyně, jste tam? My máme totiž možnost přihlásit... Ano, dobrý den. Dobrý den. Je možnost teda obejít se bez toho testu, to znamená bez toho písemného kola na to magisterské studium, v případě, že máte za sebou minimálně 5 semestrů bakalářského studia lingvistického nebo filologického oboru. A to je úplně jedno, z jaké univerzity. Jo, já bych řekl, že teda v tomhle případě Masarykova univerzita zaručuje kvalitu toho studia a my navíc vás ještě uvidíme u toho ústního kola, takže to jistě, jistě ano, to platí. Takže odpověď je teda pozitivní. Děkuju. Prosím. A je tam teda požadavek ještě na ten celkový studijní průměr do 2,0. Já doufám, že ty známkovací systémy jsou kompatibilní mezi těmi univerzitami, to nevím, to by se když tak nějak převedlo. Nevím, jaké známkování má Masarykova univerzita, jestli tušíte. Tak jsem myslela, že je to nějaký obecný systém, jako Ačko, Bčko, Cčko, prospěl, neuspěl a tak dál. To by se případně nějak převedlo, jo? My bychom našli nějaký způsob, jak vlastně srovnat teda ta různá hodnocení na vaší univerzitě a na naší. Ale pokud byste teda byla absolventkou toho bakalářského studia obecné lingvistiky na Masarykově univerzitě, tak se vás jistě týká to odpuštění té písemné části. Děkuju. Prosím, není zač. Tak a ještě tu vidím jeden dotaz. Vybírá se během dvouoborového studia hlavní a vedlejší obor. Jaký je pak rozdíl v obsahu studia? No, tak teďko, abych zodpovědně odpověděl, tak bych se asi musel podívat do našich materiálů, ale co si vybavuji, tak my formálně možná se to hlavní a vedlejší studium liší, ale co se týče teda toho, které kurzy musíte absolvovat, tak je to stejné. Já mám pocit, jestli to není navázáno pouze na to u nás ten rozdíl, na to, zda píšete bakalářskou nebo tu kvalifikační práci na našem oboru a na tom druhém oboru. Nemáme různé studijní programy v tom smyslu, že byste třeba při tom vedlejším studiu měli menší počet kurzů nebo získat menší počet kreditů a tak dále. Takže tady úplně vám nedokážu odpovědět úplně kvalifikovaně v tuto chvíli, musel bych se podívat do našich akreditačních materiálů přesně, ale teda nemáme, rozhodně něco nemáme, jsou nějaké dva typy studia, to nemáme. Takže kdybyste případně se obrátila e-mailem na nás a já bych mohl tu otázku odpovědět, nebo kdybyste tam třeba byla ochotná nechat svůj e-mail, tak vám můžu napsat ještě podrobněji k tomu, co zjistím později. To je paní kolegyně Radka. Mám tu jenom křestní jméno. Tak ještě tu vidím dotaz. Moc mě nenadchla kniha Kurz obecné lingvistiky, která je v seznamu doporučené literatury. Vlastně tolik nerozumím textu, co se týče budoucího studia, mám z toho něco vyvozovat. No, tak Kurz obecné lingvistiky, to je velmi stará kniha, to je prostě kniha zakladatele strukturalistické lingvistiky. Teď nevím, jestli vyšla na začátku 20. nebo už na konci 19. století z hlavy. To není text, nebo to není druh textu, s kterým budete běžně pracovat, to je prostě takový text, který můžete brát jako případnou inspiraci. My pracujeme s texty současnými v největší míře v těch jednotlivých kurzech, jo, takže z toho bych příliš moc nevyvozoval.
a že vás nenadchla, no tak to je možná, nevím, nevím čeho je to otázka, jestli toho stylu té knihy nebo toho té tématiky, kterou se zabývá. Je to teda jedna z doporučených knih, protože prostě je to kniha od zakladatele té moderní lingvistiky, ale máte pravdu, že to není teda kniha, která by byla psaná stylem přístupným současnému čtenáři, zcela jednoduše nějakému čtenáři, který třeba zatím ještě v té obecné lingvistice se nepohybuje. Takže já bych nebyl skeptický kvůli téhle knize, jo? Asi takhle bych to rád uzavřel. Jestli jsem odpověděl panu kolegu Škrabálkovi. Tak další otázky tu nevidím. Jo, ještě přibyla. Děkuji, ano, ano, výborně. Takže čteme v zásadě čteme současné autory, nejčastěji, jo, prostě současné lingvistické poznání a samozřejmě je možné, že v nějakém třeba kurzu orientovaném na dějiny lingvistiky, ty bývají povinně volitelné, se můžete dostat i k těmto starším autorům, ale my vycházíme ze současné literatury. Dobrý, jo, pardon, tady jsem zapomněl, ano, tady jsem zapomněl odpovědět na jednu otázku. Dobrý den, zajímalo by mě, zase zvažuje i online varianta přijímacích zkoušek. Já se na to, myslím, odpovídám, nevím, jestli to zobrazilo. No, my jsme připraveni na to, že ta epidemiologická situace nebude dobrá, že teda budeme muset zvažovat nějakou modifikaci těch přijímaček. V tuhle chvíli oficiálně teda my se připravujeme na ty přijímačky prezenční. Pokud nám přijde pokyn, že to bude nějak jinak, tak budeme muset modifikovat ty přijímací zkoušky nějakým způsobem, ale zatím v téhle chvíli teda nevíme úplně jak. Loni, já vám řeknu, jak to bylo loni. Jo. Loni to bylo teda velmi nečekané, že jo, nebo relativně prostě nebylo příliš mnoho času na to připravit se, takže loni jsme přijímali studenty do magisterského studia, jsme přijímali bez přijímaček, protože počet přihlášených víceméně odpovídal tomu počtu studentů, které můžeme přijmout. Takže jsme zcela odpustili přijímací zkoušky, což není úplně ideální situace, ale prostě tak to bylo. Zatímco na ty bakalářské zkoušky jsme redukovali tu ústní část do dvou otázek písemného testu. To znamená, ty bakalářské zkoušky přijímací měly tu část písemnou, která by proběhla i normálně, a navíc jsme tam ještě přidali, myslím, dvě nebo tři otázky, které jsme normálně kladli během toho ústního kola přijímacích zkoušek. No a proběhlo to ovšem písemně, ale prezenčně. Jo? Nebylo to online, nebylo to distanční, proběhlo to prezenčně. Studenti seděli ve veliké místnosti daleko od sebe v rouškách a psali ten test. A neproběhlo tento ústní kolo, kde je ta interakce mezi studenty a pedagogy užší, že většinou probíhá v nějaké malé přijímací místnosti. Takže přímo online jsme ty přijímačky neměli. Jaké budou varianty, nezávisí úplně na nás, závisí také na politice fakulty v téhle oblasti. My většinou dostaneme prostě instrukce o tom, jak ty přijímačky budou vypadat. A zase to nezávisí přímo na tom, že by si to fakulta nějak svévolně určila, ale prostě závisí na instrukcích od univerzity, která zase má nějaké instrukce od vlády. Takže v tuhle chvíli já vám bohužel nejsem schopen na tohle kvalifikovaně odpovědět, ale pochopitelně počítáme s tím, že možná bude potřeba ty přijímačky nějak modifikovat. Nevím, jestli Michal k tomu chce něco dodat, asi ne. Já mám ještě takovou hodně konkrétní otázku. Ano. Když mě zajímá kognitivní věda, konkrétně asi ta psycholingvistika, je lepší lingvistika nebo psychologie, protože ta se nedá bohužel kombinovat. Tak to je otázka na Michala, protože to je člověk, který se psycholingvistiku zabývá. Dvě věci. Já se asi neumím vyjádřit k tomu, jak mají strukturovaný a koncipovaný studium na psychologii, takže se obávám, že byste se musel zeptat tam, jestli to, co můžete čekat v jejich studijním plánu, je to, co by vás zajímalo. Myslím si, že pokud vám jde především o studium kognice skrz jazyk, tak se toho na té psychologii zase tolik nedovíte. Na druhou stranu, jako u nás nemůžete nebo neočekávejte nějaký úplně obecný kurzy, který by se týkaly, řekněme, lidské kognice a
podobných věcí, ale vždycky je to jako skrz tu perspektivu toho jazyka. Jo? To znamená, když budete, já nevím, chodit na nějaký kurz, který je o neurobiologii jazyka, tak dostanete nějaký informace o tom, jak funguje mozek, ale bude to všechno zaměřený na jazyk. Jo? To znamená, dozvíte se jako nějaké obecné věci, ale velmi brzy se prostě začnete bavit jenom o těch specifických procesech, které se týkají zpracování jazyka. Čili nevím, jestli jsem vám odpověděl. Ideální upřímně asi nebude ani jedna, ani druhá varianta. Jde teda hlavně o to, jestli vás víc zajímá jazyk a jeho, řekněme, místo mezi ostatníma kognitivníma doménama a procesama, nebo jestli vám jde spíš o nějaký obecnější přehled, řekněme. Asi skrz spíš ten jazyk, no, ale děkuji za odpověď. Ještě můžeme možná tak 2-3 minutky tady zůstat, než pustíme další kolegy. Takže jestli máte ještě někdo ústní dotaz, jinak další písemné dotazy už nevidím. Dobrý den, tak já bych měla asi takový trošku technický dotaz k přijímačkám na magistra. A jde mi o to odpouštění přijímacích zkoušek, kdy má být dodrženo 5 semestrů podle studijního plánu. A nevím, jak moc se klade důraz na přesné dodržení toho plánu, když tam třeba v druháku je ve studijním plánu napsaná B2 z jazyka zkouška a já ji plním až ve třetíku. Tak jestli tohle třeba může být problém pro odpuštění těch zkoušek, nebo to vůbec nemám řešit, takovéhle věci. No, já zazdílím znovu tu obrazovku, jestli se mi to podaří. Tak co to tady říká? Vidíte, prosím, tu obrazovku bez testu? Ano. Ano. Tak vy se vlastně ptáte na tu otázku, nebo na ten bod poslední. Všechny atestace včas, že jo, pokud se nepletu. Přesně tak. No, zní to takto, no. Znamená, pokud by to třeba byl jeden kurz, tak já si myslím, že by ta žádost, že by podat tu žádost smysl mělo, že by šlo přihlídnout k tomu, že to není, že ta odchylka teda není velká. Pokud by se to týkalo většího množství kurzů, tak už bych považoval teda tuhle podmínku za nesplněnou spíše. Dobře, děkuju. Jo, takže jestli se to týká pouze jednoho kurzu, tak si myslím, že můžeme být benevolentní, no. Tak jo, tak děkuju za informaci. Není zač. Přestávám sdílet. Tak teď nevidím. Chat. Ještě otvírám chat, jestli nepřibyla nějaká otázka. Zdá se, že ne. Takže možná se s vámi rozloučíme. Moc děkujeme za to, že jste přišli. Já teda s tím Microsoft Teams moc neumím, takže možná jsem vás mohl vidět a neviděl, ale neviděl jsem vás, což mě mrzí. Doufám, že někteří z vás byli teda tímto dnem otevřených dveří a těmi základními informacemi, které jsme vás tu poskytli, nějak inspirováni případně ke studiu tohoto oboru. A rádi vás uvidíme teda na přijímačkách, ať už budou mít jakoukoliv formu. Doufejme, že teda prezenční. No. A děkuji taky kolegovi Michalu Lázničkovi a za sebe se teda loučím. Mějte se hezky. Tak jo, já se s dovolením taky odpojuju. Díky a naschledanou.